Milí přátelé, já jsem teďko byl s Kamilou v drogerii, dělali jsme nákup. Já jsem viděl neuvěřitelného profesionála, který okamžitě čekuje všechny ty popisky a začala mi říkat, co můžu, nemůžu, občas to proložila, můžeš, ale nechutná mi. Bylo to... Já jsem si říkal, že tě poprosím, že by si kratice dala ten nejjednodušší návod lidem, jak být pozorný, co kupuju, proč číst, proč chtít bio, proč věřit, že bio je opravdu bio, až na výjimky. Byla bys tak hodná teď velmi jednoduše, bez velkých slov, udělala takovou nálevnu lidem, jako jsem já, kteří mají dobrý úmysl, ale často na té cestě dobrého stravování poděkud zacházejí stranou. Dělá to spousta lidí. Ano. Naprosto to já už vím, že to má být, ale prostě jo, mám tam jakoby ten problém, že často uhnu. A když se tě... neuhneš, ale seš nevědomý, prostě nevíš. A já právě, když jsem tě, Kamilo, viděl, jak jsi se toho jakoby ujala na prostej profík, tak vlastně mě napadlo, že mi možná stálo za to zopakovat v několika základních bodech, na co si při stravování, při nakupu potravin dávat pozor. Základní pravidlo v jednoduchosti je krása a to platí úplně na všechno, ale ve stravování obzvlášť, protože čím méně jsou ty potraviny upravovány, tím lépe. Jsou přirozené a dají nám rozhodně nejvíc, když je nikdo nevařil, nic do nich nikdo nepřidával, neozařoval je, nehodili do mikrovlnky a podobně. Takže když jsou jednoduché. A co dělám já, a to jsi si všiml, při tom nákupu vždycky se dívám, co v tom je. Protože to, že si beru kávu s něčím, ještě neznamená, že je to opravdu jenom káva. Ale může tam být celá řada dalších věcí, které jsou tam proto, aby to dlouho vydrželo. Což je možná druhé pravidlo, když něco extrémně dlouho vydrží, tak to obvykle není úplně ideální. A velice jednoduchým pravidlem je také to, že když si čteš seznam těch věcí, které tam jsou, tak by si měl rozumět. Měl by si chápat každé to slovo, které tam je, a jakmile je tam cizí slovo, které neznáš, které neumíš ani vyslovit, tak to nejes. A nebo si to vygoogluj. A nebo si to vygoogluj, tak jak jsem to dělala já. U kterého to bylo slova? Maltodextrin. Maltodextrin. Mm-hmm. A já díky tobě vím, že to se vyrábí ze škrobu. Ano, ano. Že je v tom vodík, helium. Ne, vodík, myslím, že je tam vodík, uhlík, kyslík, což je v pořádku. Jo. Ale otázka taky někdy, není to vždycky nutně o tom, jestli ta látka je jako taková, protože někdy pochází z přírodních zdrojů. A úžasná věc je glycerin. Glycerin se přidává do kosmetických přípravků, většina žen bude to slovo znát, protože na kosmetických přípravcích bude. A on se sice vyrábí z přírodních látek, ale ten ohromný chemický proces, který je do toho nějakým způsobem vložen, už z toho dělá látku, která není našemu tělu až tolik blízká a prospěšná. Chápu to, ono vyrobit krém, který vydrží té ženě nebo i tomu muži dlouhé měsíce bez nějakých přídavných látek je velice těžké, ale už to existuje. Dneska už je celá řada lidí, kteří vyrábí jak potraviny, tak kosmetické přípravky tak, že jsou naprosto přírodní, že v nich nic není. Ano, v tuhle chvíli jsou možná trošku dražší, ale a nevydrží tak dlouho. Ale já tedy raději si, ale mohu mluvit za sebe, vím, že se to každý tak udělat nemůže, raději si koupím něco malinko dražšího, ale aby to bylo kvalitní, abych věděla, že pro svoje zdraví dělám co nejvíc. Mám jenom jedno tělo, mám ho jenom jednou v tuhle chvíli na téhle zemi. Pojďme ještě jednou znovu, jakoby stojíme v tom regálu. Ano. Jo, mě fascinoval, jak ty ses úplně proměnila a byla si takový detektiv. Robot. No, takový koncentrovaný detektiv, přes který ho neproniklo. Jo, je tam logo. Logo. Ano, je zelené logo. V podstatě jde o to, že znamená to, že ten výrobce má certifikát, musí splňovat velice přísné podmínky a velice přísné požadavky na to, jak je ta potravina vytvořena. To znamená, že pochází ten daný produkt z ekologického zemědělství, což znamená, že nepoužívají geneticky modifikované rostliny, alespoň v Evropě to tak platí, že do toho nemohou být dány geneticky modifikované věci. Že používají minimální množství přípravků, jak pesticidů, herbicidů a podobně. To znamená, že ta látka jako taková je velice málo zatížena.
protože cokoliv jíme, a už Hippokrates říkal, že naše jídlo by mělo být naším mlékem a naším mlékem naše jídlo, takže bychom opravdu měli dávat pozor na to, co do sebe dáváme, protože pokud ta látka, ta rostlina, ovoce, zelenina, cokoliv je zatíženo chemicky, tak se to samozřejmě dostane do našeho těla a nějakým způsobem se to tam projeví. Takže proto biopotraviny, já jsem jejich velikým zastáncem. A ano, může se stát, že ten daný člověk to neudělá přesně v souladu s těmi zásadami, ale to platí naprosto u všeho. Takže a navíc tím řídíme tu poptávku a nabídku. O tom si vlastně hovořil předtím, a je to pravda. Čím více nás bude chtít kvalitní věci, tím větší šance je, že ti lidé budou moci vyrábět, že to pro ně bude rentabilní. Ale zase se vrátím k těm potravinám, protože to vidím, že chceš, abych se k ním vrátila. V podstatě, co bych řekla lidem je, vybírejte jednoduché potraviny, tak aby tam bylo co nejméně složek, a když už tam jsou, tak aby všechny byly přírodní. Když tedy něco kupuju, čtu si, co v nich je. Rozhodně vyhýbat se těm věcem, kterým nerozumím. Jestliže je tam 5 slov, z nich 4 mi absolutně nic neříkají a nevím, co to je. Takže když vám někdo podá nějakou látku, tak vy ji vypijete, aniž byste věděli, co v ní je. Já ne. A mám teď ale i na mysli takové ty věci, kterým rozumíme, které známe, a prostě čemu se vyhnout jakoby systémově. Systémově bych se vyhýbala věcem, které v sobě mají nějaké příliš mnoho látek, které to mají buď udělat hezčím, barevnějším, trvanlivějším a podobně. Můžeš říct, jak ty sama se stravuješ? Já velice jednoduše se stravuju. Ano. Většinou jím ovoce, zeleninu, ovoce málo pro vysoký podíl cukrů, takže spíš se soustředím na, řekla bych, že to tíhne k alkalické dietě nebo k alkalickému životnímu způsobu, protože ten hovoří o tom, že bychom měli jíst potraviny, které v nás nevyvolávají acidózu, tedy prostě kyselost v organismu, protože kyselost v organismu způsobuje záněty a různá onemocnění a podobně. A zásadité v podstatě, veškerá zelenina je zásaditá, nebo má zásadotvorný vliv na náš organismus. Tady pozor, musíme rozlišovat kyselinotvornost a kyselost, protože například citron je kyselý, ale když ho pozřeme, tak má zásaditý vliv na náš organismus. Alkalický vliv na náš organismus. Takže to je takové moje krédo, že nejraději zeleninu, trochu něco málo ovoce, miluju brambory, byť je to samozřejmě je to sacharid, ale miluju brambory. A zcela výjimečně, obzvlášť právě, když jsme na Madejře, jsou to čerstvé ryby nebo mořské plody, takže to bych řekla je takové mé gro. No ale řekni mi třeba konkrétně salát. Cokoliv máte doma, tak se dá použít cokoliv, jakákoliv zelenina. Někdy lidé řeknou, jak můžeš míchat mrkev s kysaným zelím, to jsem si teď vymyslela, nedovedu si to představit, ale v zásadě zkoušejte a testujte, co vám chutná, co nechutná. Ale zelenina je výborná v tom, že se víceméně kombinovat dá. Když se nastrouhá, nakrájí nějakým způsobem zjemní, aby byla dobře poživatelná, protože někteří lidé si vezmou lupen a jedí ten lupen, ale abychom měli i ten zážitek z toho jídla, protože by měl být, aby to vypadalo krásně, aby to bylo barevné. Takže čím více zeleniny různých typů, různých barev, tím lépe, protože každá ta barva reprezentuje něco jiného. Například žlutá je proti zánětům a červená krvetvorba a tak dále. Avokádo mozek. Avokádo ne, avokádo jsou dobré tuky, ale to, co je hodně černé, černé barvy jsou dobré pro Takže zkažené avokádo je na mozek. To určitě ne, ale třeba lilek má takovou barvu, že? Lilek je do černa. A čím máš ty vychytávky, jak to děláš dobrý? Jak jsi mi to říkala? Já v podstatě buď používám jablečný ocet, anebo citron. Citron je úplně super a navíc citron nahradí trošku i sůl, protože tam, kde je víc citronu, tak není potřeba tolik soli. I když sůl samozřejmě potřebujeme, protože jsme v zásadě električtí tvorové a pro ty elektrické procesy v organismu je sůl hodně důležitá. Nicméně, když dáš víc citronu, tak nepotřebuješ tolik soli. Olivový olej, ideálně zastudenalisovaný, samozřejmě v biokvalitě, ale když někdo nemůže olej,
nebo neměl by olej, tak rozmixuješ avokádo a uděláš zálivku z avokáda, přidáš do něj trochu česneku nebo bylinek, vodu. Něčeho, co máš rád, trochu vody, rozmixuješ to a máš krásnou, úžasnou zálivku. Takže těch možností je spousta. Já myslím, že spousta lidí dělá chybu v tom, že má pocit, aby něco nepokazilo, ale ono u zeleniny se téměř pokazit nic nedá. A jde jenom o to, abychom ji udělali tak, že nám víc chutná. To znamená, že ji trošku ochutíme těmi bylinkami, tou solí, trošičkou avokádo. Někdy ty jsi říkal, že bys tam dala rozinky. Rozinky, oříšky. Jsou super. Já miluju uzený tofu, protože když ho pokrájím, tak to tomu dá takovou jako šmrcovní chuť. Už najednou ze salátu je úplně něco jiného. Ještě mě napadá, že spousta lidí má pocit, že to nedělá, protože je to uvozovky složité. Přitom ale ono udělat španělského ptáčka s omáčkou a s knedlíkem, nebo roštěnou na houbách, nebo nějaká, jo, to jsou všechno vlastně složitý recepty, akorát, že to tam tak nějak děláme samozřejmě. Protože jsme se to naučili od malička, viděli jsme tu maminku, jak to vaří, takže to umíme, nám to známe. Když to ta zelenina často je neznámá, zvlášť když vezmeš avokádo, spousta lidí řekne, co s tím avokádem mám dělat, ale avokádo má milion využití. A nedávno jsem dokonce... Stačí, když budeš jmenovat polovinu těch využití. To je 500 tisíc. Nakrájíš avokádo do salátu, je super. Rozmixuješ, že můžeš udělat smoothie, když se do smoothie, do zeleniny. Ano. Takže namídám si zeleninu, dám do toho vodu a když do toho dáš avokádo, tak ti to vytvoří nádherný krémový smoothie, protože to avokádo tomu dá tu krémovou konzistenci. Avokádo jsem nedávno jedla v Anglii za tepla. Já jsem si vůbec nedovedla představit, že by někdo mohl jíst teplé avokádo, ale v Anglii jsem jedla šašuku, což je, myslím, že turecké jídlo. Myslím, že jsou tam papriky, rajčata, že se to zapéká, dává se do toho vajíčko a dělali vegetariánskou a nevegetariánskou verzi a do té vegetariánské dali avokádo a s tím avokádem to ohřáli a zapekli a bylo to vynikající. Avokádo má tu výhodu, že se dá dělat i na sladko. Mm-hmm. Když avokádo rozmixuješ s kakaem, přidáš do toho trochu třeba cukru z kokosových květů nebo medu, něco tak datlí, tak to udělá nádherný desert. Nebo čokoládovou pěnu, něco takového. Takže avokádo je skutečně jedno a navíc má úžasné mastné kyseliny, které naše tělo potřebuje. Takže. Ty jsi mluvila ještě o tom, jak miluješ listovou zeleninu. Můžeš tu něco říct? Tak listová zelenina má samozřejmě hodně chlorofilu a já, protože často bývám anemická, tak mám ráda špenát. Na druhou stranu chápu, že dodat hodně železa do těla, to by toho špenátu opravdu musela být hromada. Nicméně, samozřejmě to má spoustu nám prospěšných látek a co spousta lidí neví, ale zase spousta lidí to i tak dělá, když prostě jdeš po louce. Tak je tolik bylin a rostlin, které se dají jíst a které jsou velice chutné. Dokonce i kopretinky, pampelišky, mladé kopřivy. Pampelišky jsou trošku hořčí, ale velice zdravé. Mladé kopřivy udělat z nich špenát nebo zase do smoothie, je rozmixovat, tak téměř o nich člověk neví, ale jsou vynikající, o čaji ani nemluvě z kopřiv. Já bych možná tady teďko v tuhletu chvíli jakoby zdůraznil, že tohleto není rozhovor s nějakým profesionálním výživovým poradcem, ale že to je jakoby na laické, milostensky, laskavé úrovni k dobrým potravinám povídání člověka, který vyzařuje. Kamilo, ty tu pohodu vyzařuješ, jo? Ty, jak se říká, že vždycky člověk by sám měl být tím nejlepším příkladem, jo, jako určitě, protože toho, když o čem hovoří. Tak to taky musím žít, protože jinak to pak nemá tu upřímnost. A ten určitý klid a grácie, která, hodnoty, které jsou z tebe cítit, měla jsi je vždy, anebo to přišlo a dopřišlo až jako v životě a i díky zdravé stravě? Přišlo to a dopřišlo to, protože v tobě jsem vyprávěla ten začátek toho všeho. A po letech ve vrcholovém managementu a ohromně stresujících pozicích jsem sice měla úspěch a měla jsem peníze, ale neřešila jsem věci, které se děly okolo mě, takže nebylo mi dobře, byly zdravotní problémy, neřešila jsem je, nebyl na to čas. Nezajímala jsem se, neposlouchala jsem svoje tělo. Mě někde něco bolelo, tak jsem si vzala ibuprofen a ono to přestalo bolet a byl klid, jelo se dál.
A hodně se mnou zatřásla smrt tatínka, respektive na začátku nejdřív jeho vážná diagnóza. A tak jako normální člověk jsem se vrhla na Google a začala jsem hledat, jak bych mu mohla pomoci, protože lékaři už víceméně řekli, je to ve fázi, kdy se téměř nedá nic dělat. A já jsem opravdu chtěla pomoci a věřila jsem, už od dětství v sobě cítím hluboce, že chemie pro náš organismus a nějaké opravdu zásahy, velikánské zásahy zvenku, nepřirozené, nejsou dobře. A říkala jsem si, podívám se, musí být nějaký způsob, jak by se mu dalo pomoci. Takže díky němu jsem začala hledat. A možná řeknu i takový smutný případ, který dneska trošku se mu usmívám, protože tatínkovi už je dobře, už je prostě někde jinde. Jo, tatínek to přežil. Tatínek to nepřežil, tatínek umřel. Jo, pardon, omlouvám se, já jsem to... Já jsem špatně prostě pochopil tvůj krásný obrat. Táta by se tomu teď smál, protože já když jsem mu volala nadšená z Anglie, že jsem našla nějaké věci, které by mohl zkusit, tak on mi řekl památnou větu. Než abych držel dietu, tak radši umřu. A umřel. A nebylo to proto samozřejmě, že nedržel dietu, ale u něho to bylo od diagnózy k smrti několik týdnů, protože to nevydrželo srdíčko. Asi ten ohromný stres toho všeho, co se dělo, a myslím si, že se to stává spoustě lidem a i o tom bude konference, že často nám někdo sdělí diagnózu a ta diagnóza jako taková, ten zdravotní problém by toho člověka nezabil, ale zabije ho ten stres, který se k tomu přidá. A to mě změnilo, to mě naprosto obrátilo svět vzhůru nohami a, nebo nohama. A... To, že jsi viděla ten sekundární dopad na tatínka, že jsi uvědomila, že je třeba to komplexně prostě vzít úplně jinak. Jak informaci ohledně nemoci, tak práci se zdravím, tak stravu, tak vnímání sebe sama, svýho těla. Přesně tak. Vrátili jsme se k tomu holistickému, že nikdy nic není ojedinělé. Vždycky je tam celá řada dalších okolností, proto někdo má velice závažné onemocnění, lékaři mu dávají půl roku života a ten člověk se uzdraví. A naopak jsou lidé, kteří mají naprosto banální záležitosti a umřou na ně. Protože jde o to, jakým způsobem je vnímáme a jakým způsobem to zpracujeme vnitřně. A to mě právě naučily tyhle i smutné zkušenosti, ale řekla bych, že jsem si uvědomila, že na světě jsou důležitější věci než ty materiální, než ten úspěch. A teď bych nerada vypadala nějak extrémně spirituálně, protože já samozřejmě ráda vydělávám peníze, ráda se hezky oblékám, ráda si kupuju pěkné věci, o tom to vůbec není. Ale jde o to, že pro mě nejsou důležitější než to, že budu respektovat lidi, že budu respektovat přírodu a že se budu snažit lidem pomáhat, jak jen můžu, aniž bych je k tomu nutila. Jenom je prostě jenom inspirovat, nahodit nějaký nápad, nějakou ideu, která se buď ujme, nebo se neujme. A když se neujme, tak asi neměla. Ještě mám takovou možná zvláštní otázku, vzhledem k tomu, že částečně žiješ v cizině, v Anglii, na Madeiře a i jinde cestuješ po světě. Jak vnímáš nás Čechy? Jak vnímáš českou duchovnost, český naše možnosti, lidi? Neboť my často sami sebe hodně kritizujeme, umenšujeme a přiznám si, že se tě ptám na něco, o čem už jsi mě trošku říkala a mně se ta tvá odpověď moc líbila. Já jsem... Což teda navrhu, abys řekla podobnou, abys neřekla něco jiného. Ano. To by nebylo dobře. Dobře. A kde začít? Možná tím, kdy jsem vlastně vycestovala, protože já do té doby, kdy jsem žila jenom v Čechách, a mimochodem jsem vděčná za to, že jsem vyrostla v komunismu, že pád... Ta železné opony přišel v roce, kdy jsem maturovala, protože zase si teď neskutečně vážím toho, že mohu cestovat.
že mi nikdo nenakazuje, čemu mám věřit nebo co mám dělat, že se opravdu můžu svobodně rozhodnout a myslím si, že je to důležité. A že si pamatujeme, že to není samozřejmost. Ano, přesně tak, už to nebereme jako věc, která je automatická, na kterou máme nějaké právo. A já jsem vycestovala v roce 2008 a tehdy jsem si nedovedla představit, že bych žila někde jinde. A odjela jsem s tím, že to prostě byla v té době nutnost, odjela jsem do Velké Británie a po 6 letech, když jsem zase začala být víc tady, tak to byl pro mě ohromný šok a bylo to těžké. Tak jak já miluju Čechy a jsem Češka a jsem tady ráda, tak najednou jsem viděla ty kulturní rozdíly a viděla jsem, jak v Británii ti lidé jsou milí, pozitivní, hodně si pomáhají, i když se třeba vůbec neznají. Pro ně je naprosto automatické, že když jdeš někde po vesnici se psem, že se s tebou někdo zastaví, vůbec tě nezná, zastaví se, zeptá se, jak se máš. A byť to někdy působí škrobeně, není to tak, oni to tak opravdu myslí a upřímně se o tebe zajímají. Jo. A ptají se, anglicky nebo arabsky? Ptají se anglicky. Byť pokud jedeš někam do Birminghamu, tak by to mohlo být i trošku jinak. Ale ptají se s opravdovým zájmem a jenom řeknu příhodu, kterou jsem ti neřekla. Ten rozdíl jsem viděla v těch kulturách nejlépe na tom, když jsem jednou na Vánoce scháněla celofán. Protože jsem chtěla vytvářet nějaké dárkové koše. A potom v našem městečku jsem běhala, už jsem byla asi v 5. obchodě, nemohla jsem nikde sehnat celofán a došla jsem do dalšího, kde byla ohromná fronta. A aniž bych tedy předbíhala, jsem se jenom zeptala té pokladně, říkám, nezlobte se, nechci předbíhat, jenom mě zajímá, jestli máte celofán, abych tady tu frontu nestála a nečekala. A ta paní pokladní mi řekla, ne, nezlobte se, celofán nemáme. A když jsem se chtěla otočit a odejít, tak jedna starší dáma z té fronty se na mě otočila a řekla, běž tamhle do toho květinářství, tam ho kupuju já, ten celofán, většinou ho tam mývají. Když ho nebudou mít, tady je můj mobil, zavolej mi, já ho mám doma dost. A takových situací a se mi tam... Víš, se na tom nejhorší? Že tohle je to normální. Ano, ano. Tohle je to normální. Já jsem to z Čech neznala. No. Takže jsem z toho byla v šoku. Ano. A musím říct, proto já tu zemi miluju, je to uchvatná země, mají své problémy tak jako my. A když mi někdo říká, no jo, Kamilo, a oni tam vydělávají víc a my tady vyděláváme míň, není to pravda. Protože je tam spousta lidí, kteří, protože tam zase jsou ohromné náklady třeba na bydlení, na služby, ostatní věci ne. Ale obzvláště služby a bydlení je tam mnohem dražší než u nás. A to je konkrétně které město teď? Já jsem žila nejdéle v Limingtonu, což je přímořské město. U čeho? Limington. A je to kousíček od Southamptonu. Mm-hmm. No dobře, ale to je pravděpodobně pouze začátek tvého poznávání a poměřování. Zatím z toho tedy ty Češi vycházejí hůře. Ano. Ale to asi pokračovalo, ten vývoj tvůj, ten pohled. Určitě, protože... Když jsem potom byla zpátky v Čechách, řekněme, trávila více času zase tady doma, tak nejdřív ta počáteční frustrace z toho, že ti lidé jsou negativnější a pesimističtější a všechno vidí černě, jsem vnímala ten rozdíl i za těch 6 let, jak se mění věci třeba ve službách, že jdeš někam na úřad a jsou na tebe příjemnější. Opravdu já ten posun naprosto vnímám, ale taky jsem zjistila, že si to dokážu ovlivnit sama. Že když stojím v té frontě, v Tesku a ta paní to po mně háže a já to musím rychle někam uklízet, tak stačí maličko usmát se nebo říct, Ježíš, vy máte nádherný náušnice. A zvláštní žádný nemá. Tak to nevím, to by se asi, ale zasmála by se minimálně. Ale, ona by rozuměla příušnice. Ale nedovedeš si představit, jaký rozdíl to udělá. Když zabředneš do nějakého rozhovoru, jsi příjemný, ano. Usmíváš se na ně, protože ono to v nich je. Ano. Ono jenom to, že jsou ve stresu a všichni se na ně mračí a všichni jim nadávají. Já to chápu, to je přirozená lidská obrana, prostě nasadit nějakou masku a jet. Ale není to nutnost, někdy opravdu stačí malinko a to je další rozdíl, kdy v té Anglii může stát ve frontě a bude ohromná fronta u pokladny a pokladní si bude povídat s babičkou, která tam právě nakupuje a nikdo si nedovolí si na to stěžovat. Rozumím. Protože až na něho dojde řada, tak ta paní se bude bavit i s ním. Bude mu věnována táž pozornost. Ano, naprosto. Hezky. Ale já bych řekla, že se neskutečně posouváme, že teď už i v Čechách je čím dál tím víc vidět, jak
respektujeme jeden druhého, jak jsme příjemnější jeden druhému, pomáháme si. Dneska jsi to viděl v té kavárně, já mám puchýř. A ta slečna v kavárně mi ona to zaslechla jenom, že se o tom bavíme a už byla náplast na světě. A už byla náplast na světě a dala mi dvě, kdyby jedna spadla, tak ať mám ještě jednu náhradní. Takže opravdu už to tak vzniká a řekla bych, že právě tím, že jsem viděla ty rozdíly, ale že jsem k tomu změnila já svůj postoj, tak bych řekla, že vnímám nás Čechy teď už daleko pozitivněji, než jsem je vnímala někdy před těmi 6 lety. Ale asi je nutno připomenout, že osobním nastavením měníme v úkolní svět. Naprosto. Že si ho dovytváříme. Z pohledu kvantové fyziky zcela jednoznačně. Ano. Protože myšlenkou tvoříme. Ano. Jestliže naše myšlenky jsou veskrze pozitivní a altruistické, ano, tak tvoříme pozitivní věci. Ano. Dobře, a co se dělo dál? Z hlediska toho porovnání duchovnosti, toho, co říkala tuším ta kamarádka, nebo jak si... Hned řeknu, já jsem nás vnímala Čechy občas. Ano. A teď se za to stydím, ale vnímala jsem, že jsme takový poseroutkové, že kdykoliv se cokoliv dělo, jak když vezmu třeba 38. rok a když mi děda vyprávěl, jak opravdu chlapi, dospělí chlapi plakali, když museli opustit ta svoje stanoviště a vzdát se. Pevnosti hraniční. Pevnosti, přesně tak, zbraně. Člověk nad tím zamyslí, anebo mu někdo ho nainspiruje, nebo mu dá nějakou zajímavou myšlenku, jako mě naše úžasná malířka Eva Oba, která bude vystavovat betlémské kapli při konferenci, tak ona někdy četla, že Čechy a Praha obzvláště jsou neskutečně spirituálně silné místo a čisté místo, právě proto, že my Češi jsme nikdy nedobývali. My jsme nikoho nezabíjeli, abychom získali nějaká území. My jsme možná třeba i nebojovali v tom 38. A možná ti pánové, možná Beneš věděl, že by karmicky poskornil tuhle zemi, kdyby bojoval. Nevíme. Opravdu nevíme, co ty lidi k těm rozhodnutím vedlo a proč se to stalo tak, jak se to stalo. A tím pádem nemáme právo posuzovat a odsuzovat hlavně. Názor na to mít můžeme, ale neměli bychom odsuzovat, protože dokud nejsme v té roli, dokud nevíme, co všechno ten člověk musel zvážit, ať to byl Beneš, ať to byl kdokoliv jiný posléze, třeba v 68., když nevíme, na základě čeho se ti lidé rozhodovali a rozhodli tak, jak rozhodli, tak přece nemůžeme je odsuzovat. Jak bychom se zachovali my? A z toho tedy plyne, z té naší povahy a z té naší historie, podle Ova. Aha. Já myslím, že z toho plyne obecně, když se tak nad tím zamyslím, že jsme v jádru velice přátelští a tolerantní lidé, by to tak nikdy nevypadá, a že máme na druhou stranu ohromnou výtrž, protože když si představíš, že je nás něco přes 10 milionů, jenom mluvíme česky, což je jeden z nejnáročnějších jazyků na světě, a jsme tu pořád. A vydrželi jsme ty různé tlaky a okupace. Já myslím, že jsme naprosto úžasný národ. A že na to musíme být hrdí, že bychom měli být víc hrdí na to, že jsme Češi. My jsme ještě, Kamilo, mluvili i o tom, že my si neuvědomujeme, že venku, třeba takzvaně na západě, zdaleka není tak rozšířené takovéto duchovní, ezoterické, spirituální myšlení i u obyčejných lidí. Mám díky Košárně zkušenost, že v Česku si opravdu můžeš o duchovních, ba až mystických věcech popovídat téměř už jako s polovinou národa, jak se říká. A mnohdy zíráš, jaké jakoby hluboké, ukotvené, zemité a krásné poznání v těch lidech je. Naprosto. A já to vidím, kamkoliv cestuju, tak většinou se stýkám s lidmi, kteří jsou podobně naladění. Takže určitě najdeš v každé zemi určité skupiny lidí, které se zajímají o spiritualitu, které zajímá, proč tady jsme na téhle zemi, jaké poslání tady máme. To celá bez diskuze. Ale řekla bych, že toho není tolik, jako když jsi v Čechách. A já s tebou souhlasím, že v Čechách se můžeš o těch věcech bavit téměř s každým. Často jsme kritizováni, že nemáme víru.
Ale pod vírou si často lidé představují náboženství a nebo příslušnost k nějakému náboženství, což není pravda. To jsou dvě věci, které jsou stejné, ale současně rozdílné. Protože když vezmeme třeba Poláky, kde valná většina lidí jsou katolíci, katolické víry, a pak vezmeme třeba Angličani, protestanti, a nemusíme ani zabíhat dál, už tohle je dost komplexní problém, a my Češi jsme takový bezvěrci, tak věřím tomu, že možná právě proto jsme víc spirituální, protože církve mají tendenci vymývat mozky často. A říká, tohle je doktrína a když se jí nedržíte, tak je to špatně a nepřežijete a když neuvěříte v toto či toto, tak nebude žádný posmrtný život a tak dále a tak dále. Prostě je to nějaký mus z němčiny, když si převezmeme. Musíme něco. A, ne posmrtný, ale věčný. Ano, věčný. No. A když máme tady většinu lidí, kteří vlastně nebyli tímhle zmanipulováni, ano, tak si myslím, že jsme daleko víc otevření té spiritualitě a těm různým přístupům a jsme tolerantnější k tomu, jestli je někdo buddhista, a někdo, ať je někdo křesťan, je to fajn, ať je někdo buddhista, je to fajn, ať je někdo muslim, je to fajn. Důležité je, když další moje oblíbené rčení, žijeme a necháme žít. Jestliže budeme respektovat jeden druhého a nebudeme ubližovat jeden druhému, tak je přece jedno, čemu věříme. To je naše věc. Kteří lidé, autoři, díla, myšlenky tě v životě postupně ovlivnili, pokud si třeba teďko na něco vzpomeneš? Určitě. Já miluju dílo Paula Coelha. Jeho knihy jsou tak neskutečně inspirující, motivující a přitom takové vlídné a myslím si, že kdokoliv přečte Paula Coelha a jakoukoliv knihu veme do ruky, tak vždycky tam najde něco, co ho naprosto zaujme. A teď je takovou mojí biblí a o tom mluvím právě, protože to hltám pokaždé, když sedím ve vlaku, jedu do Prahy nebo z Prahy. Ten člověk se jmenuje, nevím, jestli to řeknu správně, protože to zní téměř česky, jmenuje se, v češtině bychom řekli Simon Sinek, ale zřejmě to bude nějaký Simon Sinek nebo něco takového, nebo Sinek. Je to člověk, který napsal knihu, a teď nevím, jestli se tak skutečně jmenuje, ale začni otázkou proč. A ona je cílená na lidi, kteří podnikají a kteří chtějí dosáhnout nějakých cílů, mohou to být i klidně velké korporace, aby se jim dařilo, aby dokázali vytvořit ohromné hodnoty, samozřejmě ohromné příjmy, ale opravdu se ta kniha dá aplikovat absolutně na všechno, protože v té knize ten autor vysvětluje, že není až tak důležité, co děláme a jak to děláme, protože to jsou dvě věci, na které se soustředí úplně všichni. Já tady mám tenhle ten hrnek a ten hrnek má na sobě krásné obrázky a je veliký a jede se do něho hodně čaje a je kvalitní. Tak by to řekl každý. Ale on říká, vy byste měli začít tím, proč ten hrnek děláte. A když řeknete, já miluju, když lidi pijí z krásných a čistých nádob, které potěší oko, a proto dělám hrnečky, které mají na sobě obrázky ovoce a které jsou kvalitní, tak je to úplně něco jiného. Výrobek je naprosto stejný, ale ten důvod, proč ho dělám, to je to, co prodává. A to můžeme říkat o výrobcích. Proč je Apple, iPhone, Apple Mac tak populární? Ono to není o tom, že je to kvalitní a krásné. Celá řada jiných výrobců dokáže udělat kvalitní a krásné počítače, ale Apple má až fanatické fanoušky a následovatele, protože oni říkají, my jsme inovativní, my rádi inovujeme a přinášíme nové věci a zatím to lidi táhne. A já jsem jedním z nich. Já taky. Takže tomu rozumím. Mě opravdu táhne to, že vím, že vždycky přijdu s něčím novým a převratným a že mě to bude bavit. Když toto ostatní je třeba kvalitnější, ale nemá to tu stejnou filozofii, nemá to tu stejnou energii. Tam je ještě přítomná ta genialita vizionáře zakladatele, která to prosvítila vlastně daleko dopředu. Ano, ano, přesně tak. A o tom právě ta kniha mluví, protože ona říká, nejdřív si uvědomte to vaše proč. Proč to děláte? Protože když lidi pochopí to vaše proč, tak s vámi budou i v dobách, kdy se vám nebude dařit.
kdy to třeba ty vaše produkty, služby nebudou až tak geniální nebo dobré a kvalitní, ale protože oni vědí, že jste to vy a že se na vás můžou spolehnout a že vám věří, tak potom od vás ty produkty budou kupovat i v dobách, kdy nikdo nic nekupuje. Takže to je teď taková moje bible. A měla jsi nějaký film milovaný, oblíbený? Miliony, já jsem hltač v uvozovkách filmů, já miluju spoustu filmů. A dokonce takový pelmel, protože bych nerada říkala, že jsem založená tak, že potřebuji filmy s nějakou ohromnou myšlenkou a s nějakou hloubkou, vůbec ne. Já mám ráda komedie, protože věřím, že a v tom jsme Češi naprosto bezkonkurenční. A protože komedie lidi rozesměje a věřím tomu, že když se smějeme, tak to samozřejmě vytváří to hormony štěstí, je nám dobře a určitě nás to může jedině obohatit. A to je taky na nás na Češích krásné, smysl pro humor, o tom jsme se bavili. Kamilo, vlastně mně tak jako přijde, že právě ta skutečnost, že si vlastně roky žila mimo republiku, takže tě vlastně nějakým způsobem jakoby dovedla k lásce, k větší lásce, jako k zemi, k Čechám, ale i k českým lidem. To je zajímavý postřeh, to mě vůbec nenapadlo, ale je to tak, protože já teď, a doufám, že se u toho nerozbrečím. Já doufám, že ano, to má ale... každý dokumentarista. Ale já mám... Víš, jak byly dřív takové ty památníčky, jak jsme to rozdávali ve škole a kamarádi nám tam do toho něco kreslili, tak dva, které si pamatuju nejvíc, jeden je od mámy, jeden je od táty. A mamka mi tam napsala, nezapomeň dívko milá, že ses v Čechách narodila. V Čechách žije domov tvůj, to si vždycky pamatuju. Takže to je první. A tak, a teď mi dáš pauzu chvilku. Je v tom síla, no. Je v tom síla. A taťka mi tam napsal, a tím se taky řídím, a táta mi tam napsal. Ať jsi statečná jak indián, ať na světě jsi ráda, to ti do života radí táta. Tak a teď to vypni. Protože to je... No já si myslím, že to je důležitý zazdělo. A teď tu brečíme oba. Takže tak, takže a možná mě to přivedlo i k takovému zase respektování těch našich rodičů, protože co vždycky říkám všem, i když mají potíže a třeba konflikty, protože já jsem je samozřejmě měla taky, jako většina z nás, tak oni ti naši rodiči, i když jsme měli pocit, že nám třeba ubližovali, tak oni to dělali nevědomně. Každý rodič přece chce pro to svoje dítě to nejlepší a oni dělali to nejlepší, co uměli a já jsem jim za to vděčná. Ale protože už ani jednoho rodiče nemám, tak jsem pochopitelně zažívala takové ty stavy a navíc jsem byla v zahraničí, když mi oba dva rodiče odešli. Takové ty stavy výčitek, že si vyčítám, že jsem mohla udělat víc, říct víc, být s nimi víc. A to je takové to, co by kdyby. A vrací mě to zase k tomu, co jsem se naučila, že opravdu musíme žít v přítomném okamžiku a dělat to nejlepší, co můžeme teď. A pokud mám konflikt s někým, tak se většinou snažím ho nějakým způsobem vyřešit, anebo už dneska daleko nejsem tak kritická a odmítavá k některým věcem, prostě protože se mi nelíbí nebo jim nerozumím, ale prostě mám tu snahu ty věci urovnat a říct si, vždyť já nevím, jestli ještě bude zítra. A to mě přivede možná na závěrečnou myšlenku, kterou jsme taky dneska probírali, kdy Vivek říkal loni na naší konferenci, že bychom každý den ráno měli poděkovat za další nový život. Protože jsme se probudili, jsme živí a začíná nám nový život. To, co se dělo, je absolutně irelevantní. To se stalo a my už to nedokážeme změnit, ani kdybychom stokrát chtěli. Ale je důležité, jak se chováme teď od tohoto okamžiku dál. Takže máme nový život a měli bychom za něj být vděční. Tak milá Kamilo, já ti moc děkuju za tohle povídání. Já děkuju za tvůj prostor. Těším se na setkání v Betlémské kapli v polovině května i na setkání další. Já taky děkuju a budu se na vás na všechny těšit. Tak děkuju a děkujeme.